Koukej. Už to jede, nebo ne? Jo. Jo. Čau párci, já vás vítám u novýho videa. Dnešní video se bude týkat téčka, kterýho jsem jako dostavil v uvozovkách. Je to v provozu schopném stavu. Objevili jsme s tím Evropu, určitě kdo sledujete tady ten kanál Deal, tak si pamatujete párci na tripu, kde jsme jeli vlastně po Evropě. A teďko bych vám ho chtěl tak nějak ukázat, protože jsem si uvědomil, že vlastně jsem se k tomu nikdy nedostal. Takže tady s Láďou to dáváme dohromady a něco bych vám o tom řekl, nějaký specifikace, proložím to asi i fotkama z té renovace, jako, protože to není úplně zrenovaný, jako není to Polaku nebo to, ale myslím si, že na ty léta, kolik tomu je tomu 31 let, tak si myslím, že je to fajn. Z ledově, jako, když jsem to přivezl, což bylo v roce 2016, přesně na moje narozeniny, jsem tenkrát jezdil s Passatem, a vyměnil se to vlastně jako za toho Passata. Každý si bude určitě klepat na čelo, jako můj táta třeba, že jsem se zbláznil do takového auta, v té době to stále, já mám i vyfocený inzerát, tak to vám sem proložím, protože se mě hodně krát ptali, kolik jsem za to dával, takže to vám jakoby prozradím. Byla tam cenovka 150 tisíc tenkrát, je to 3 roky zpátky, 4. A každý si klepal na čelo opravdu, že se zbavuju hezkýho auta a koupím si tohle z toho. Takže já jsem to nakonec teda ukecal tenkrát na 120 tisíc pánem. Je to po prvním majiteli, je to dovezený z Německa, ale koupil jsem to jako tady v Česku, v bazaru. Asi aby to nebylo dlouhý, tohle to bylo ve zkratce, jenom to jako nějaká historie toho auta. Je to opravdu po prvním majiteli, mám k tomu servisku, všechny tři klíče, všechny ty manuály a tohle to ještě od Kartága, protože tohle to není Westfalia, hodně lidí si to plete. Tohle je obytná vestavba Kartágo. Je to odlišný nábytkem, to vlastně tou nástavbou má to jinačí vejšku, ten profil tady je jinačí a prostě ten vnitřek no, je jinačí, takže to si ukážeme. Jinak začneme asi tady předkem, když už jsme tady, abychom se nemuseli vracet. Já jsem si pohrával i s myšlenkou, že budu měnit barvu, já jsem chtěl takovou tu šmoulí barvu. Ale pak se mi jako postupem času zalíbila tadyhle ta hnědá. Kód je LH8T, hrozně velký problém to nechat namíchat, třeba do spreje nebo to. Potom jsem sehnal vlastně ty hranatý světla, já si furt nejsem jistý, jestli tohle je lepší, nebo ty kulatý světla jsou lepší. Tohle mi přijde víc takový americký, jo, asi věc názoru. A potom jsem dodělával vlastně, měly by být chromový, tady bohužel chromový nejsou, protože to je obyčejný transportér, takže jsou jenom stříknutý do stříbrný barvy. Ten pruh tady je nalepený, to mi tenkrát dělali kluci. Je tady lízátko vlastně z Multivana, taky jsem ho scháněl dlouho. Takže to je takhle, tadyhle ten jsem opravoval, protože je to laminátový, takže to bylo vorvaný celý a to jsem dával tak nějak dohromady. Takže teďko jsme tady v interiéru. Asi začnu teda tou, jak jsem říkal, tou literaturou, kterou k tomu mám. Mám tady normální manuál. Potom tady mám párci na tripu. Jo, jsme byli v Entru děčínským. Tenkrát jsme jeli takhle. Takže jsme byli párci na tripu. Takže tam byl nějaký článek, to jsem si tady schoval. Jak tomu mám všechny průvodní jako blbosti, jako i tady trošku politý, teda nechutný, ale od Kartága normálně. Lejstra takhle jakoby na elektriku. Takže takhle, no. Ještě po Němcovi. A tady je ta serviska. Ta je vedená do roku 2006. A není to jen tak. Je tady focený. Protože pán jako dlouho s tím nejezdil, protože mu sebrali papíry v Německu, protože už byl starý. Tak už neprošel nějakou tou zkouškou, nebo co mi říkali. Takže je to vedený do 2006, mám ven tady. No. A dlouhou dobu to stálo. A pak jsem se toho zmocnil já a dal jsem to zase dohromady. Nic moc se teda s motorem jako se nedělalo, tam se udělaly rozvody. Rozpadá se obal na převodovce, to je hrozně velký problém sehnat, protože tady je pětirychlostní ta dlouhá.
a je to prý hodně těžký sehnat, což se mi jako taky nedaří, ale do budoucna snad se mi to podaří. Takže teďko jsme tady v interiéru, bohužel já tady mám vyndaný baterky, to jedna je tady, jedna mi odešla, takže vám to tady nerozsvítím. Ale asi začneme tady nahoře, tady je rozkládací postel, tady nebudu rozkládávat, protože tam jsou věci, ale dá se to rozložit, je to vlastně až nikam takhle sem. A můžu tady spát děcka, já jsem tam teda nikdy ještě ku podivu nespal. Já jsem spal vždycky tady dole, takže to je jenom takový odkladiště jako na věci, víceméně. A tady je polička, ta je tady původní, tu jsem zachoval, jinak celý jsem to potahoval nově, dělal jsem tadyhle ty lišty a tohle to jsem všechno zachovával, něco jsem dokupoval, aby to bylo stejné, tohle to otvírání na ty magnety, jsem tady dodělával magnety hnědý, aby to bylo vidět. Teda, aby to držel, ne aby to bylo vidět. A to samý tady vzadu, to je odkladiště jako na deky, na clony vlastně, na okna. Takže to je takhle nějaký repro, který tam bylo. Tady potom je takováhle skříň s věšákama, tady ještě bordel. S tím půl roku ne, ale ještě to tady zůstalo. Tady většinou dáváme třeba jídlo a tak. A tadyhle ta skřínka, tam je zachránila tenkrát MacBooka, protože nám to auto vykradli ve Francii a tady byl můj MacBook a oni si toho nevšimli a zachránila mi MacBook, protože ten mi neodnesli naštěstí. Jinak tady to je teda dodělávaný, je to takhle prasácky, protože já jsem nevěděl, kam ukryjeme jakoby vodu. Tady když to zabereš, tak tady je vlastně 20-litrovej kanistr na vodu pitnou, tady je ještě desítka na vaření třeba nebo takhle. Tady je vařič, ten původně by měl být tady, ale přišel mi nesmyslný vařit v autě, aby to smrdělo a tak, a navíc to není úplně bezpečný, si myslím, takže jsme to řešili tak, že mám 2kilovou bombu a koupil jsem si od Campingasu tadyhle ten dvojvařič a vaříme normálně takhle jako venku na stole. Tady je potom topení plynový. Funguje to jako super, tady je termostat, takže si nastavíte jako na stupně tady a normálně vám to vytápí. Tady potom je takhle ovládání vlastně toho plynu, tady je to na vaření, to nepoužívám, tady je to na lednici a tady je to na toho bufíka. Tady potom jsou teda takovýhle věci, které tady furt dělají bordel, cinkaj. Tady vzadu se připojuje bomba vlastně, z který jede lednice, řekl jsem to dobře, a ta je ta 2kilová. Z toho potom by jela i samozřejmě ten vařič, který byl tady. Ta lednice je trojkombinace, ještě stará, je to Electrolux normálně. A je to na plyn, je to na 12 V a je to na přípojku vlastně v kempu, která je tady, to si potom ukážeme. Jako myslím si, že je dostačující, ještě tady jsou nějaký Tatranky, to jsem možná mohl vyndat, ale Tatrankám se nic nestane, že jo, to je na příští rok připravený. A ještě jsem si dodělával teda tady takovýhle vypínač, tam vlastně jakoby, jak když je vedro, tak za tou lednicí je ještě taky extra velký vedro, takže vlastně jako aby to trošku cirkulovalo, takže aby to chladilo víc. Jinak potom tady by měla být vlastně baterka, jenom jedna původně, já jsem to předělal na dvě baterky. Mám tam tadyhle, to je 70 ampér hodin. No, takže jsem tam měl dvě, jedna mi teda odešla. Tady potom mám měnič, s tím jsme si taky užili jako dost. Koupil jsem tenkrát jako hodně drahý v Itálii a funguje do dneška. Takže tak, tady je potom ovládání, nebo vlastně ten, já už nevím, jak se tomu jako říká, k tomu vlastně solárnímu panelu, který je na střeše, to se taky pak ukážem. Ten má 150 W, tuším. A ten vlastně přeměňuje tu energii jako a tohle se nevím, jak to pořádně funguje, už jsem to zapomněl, ale tenkrát jsem to řešil jako hodně. Takže tady v přední části teda toho interiéru, tady toho moc není co vidět, akorát to bylo obrovský kormidlo. Tady od Lukáše kosmonaut Silva. To je jako aby se věděli kam jedem. A potom teda blikají tady ledky, ale toho si nevšímejte, spíš teďko zase jak dlouho se s tím nejelo, tak začal stát jako ten jo. Takže musíte poklepat
a on se pak rozjede, teď když pojede, jo, tak se rozjel. Tak je dobrý. No jinak tady toho moc fakt není, je tady takovýhle popelník, dělá skvělý zvuky. Tady držák na GoPro. Jinak, co je dobrá věc, tak tadyhle ta větračka, tu jsem se dokupoval, to tady nebyla, mám jenom na jedné straně tady u řidiče. Takže to si můžete takhle otevřít. To je jako dobrý pro kuřáky. Já teda kuřák nejsem, ale když si to takhle otočíte, tak vám to krásně luftuje jako na vás. Je to super věc tady u těch starých aut. Horší je třeba, když přijde, tak vám sem třeba zatejká lehce. Jinak, co jsem si sem dodělával, tak je teplota, protože to potřebujete tady v tom autě jako mít, protože když jedete kopce a je teplo, tak se to hodně rádo jako zahřívá. Jinak zajímavostí je, že to má obráceně jako převodovku, že jedničku dáte takhle, ne takhle, tam je zpátečka dopředu a jedete vlastně jedna, dva, tři, čtyři, řekl jsem to dobře, pět, jo. Takže tohle bylo z předku, jinak tady mám jako rádio, který se sem absolutně nehodí, ale prostě jako na to cestování delší potřebujete nějakou hudbu, takže tady mám repráky z Passata, co jsem tam našel jako doma. A jenom mě mrzí, abych to nikdy takhle neudělal prasácky, ale už tam bohužel byly díry vyvrtaný tadyhle s tom, takže jsem to musel řešit takhle, aspoň mám trošku audio, no. Takže dělá to bum bum a jsem šťastný. A držák napití? Jo, držák napití, ježiš, padla mi silba. Takže držák napití je takhle, no. To si myslím, že je hodně profesionální. Zásuvka na 12 V. A zrcátko? Jo, zrcátko, no jo, tady. Tady větší než to zpětný, no, pro spolujezdce. Takže padá to občas dolů, no. Jinak tady v tom autě opravdu nic není, akorát topení, no, třeba ještě. To je vlastně takový, jako tady funguje, je to dobrý. No a polohovatelná sedačka řidiče jenom takhle po směru dopředu do zádu. Tohle byl vnitřek, tak nějak, v rychlosti. A můžeme jít tady do zádu, kde je motor. Jinak záclonky, ty mi šila babička na poslední chvíli úplně, jo. Protože když, než my jsme odjížděli, tak vlastně ten den ještě dokončovala záclonky. A tady v zádu je to trošičku pomuchlaný, tady jsou trošku boule, to jsem ještě se k tomu nedostal to jako vytáhnout. Jinak tady mám Vanagon GL, to jsem si přivezl tenkrát z Ameriky, protože já jsem to chtěl předělat do amerického stylu. Takže tam by mělo být transportér jenom, ale takhle jsem to jako to vymyslel. Takhle když se to tady otevře, tak tady je možnost jako spát, protože se to dá sklopit celý. Já to tady naházím všechny ten bordel, tady mám Woodyho a Baze, který byli tady, když jsme jeli na board, ale bohužel mi to upadlo. Takže tady prostě to musím přidělat, no. Mám rád prostě to historii, no. Takže tady to naházím takhle do toho. Tohle si to vem, ukážem si motor. To taky asi kdo to moc nezná, takhle ty staví auta. Má to náhod na zadech, taky se hodně lidí vždycky diví, kdo to nezná. Tady se takhle otevře kapota. Takže vypadá takhle. Je v tom 1.6 turbo diesel, 51 kW, faktor ve kopce. A jako já jsem s tím neměl sebevětší problém. Dělali jsme opravdu nějakých 6 nebo 7 tisíc kiláků a úplně jako super. Dělali jsme na tom akorát rozvody, měnil se filtr, jako je ten běžný servis a opravdu jako jediný, co jsem dotahoval, tak to byla spona na výfuku, jinak to auto fungovalo úplně jako super na té cestě. Tady potom jsou další úložní prostory, tady jsou zase deky. No, tady mám nějaký drogy. Xizal. Nějaká ta lékárnička, tady potom je Hever. Tady je taková přihrádka vzadu. Potom jsem si dělal třeba tady ještě na 12 V zásuvku, kvůli tomu, že jsme sem chtěli jako dodělávat ještě sprchu a záclonu. A takovou, aby jsme se tady mohli vysprchovat, třeba takhle, aby jsme měli jakoby sprchu.
tomu jsem se ještě nedostal, no. Takže třeba do budoucna, jako až to budu dělat znova, tak nějak jako zvenku chtěl bych to celý odstrojit a udělat to znova. Jak má to tažný, nevím, kdo zatím co, kdo tahal asi nějaký malý vozejček. Můj sem by byl třeba jednou plaťák, ale to by tam musel jít jiný motor, protože tohle to bych utahal asi. A přesunem to teda sem. Je tady okno z té dvojky, taková ta výstupná žaluzie. Hodně dobrá věc, jako když je vedro, tak to luftuje dovnitř. Dá se to ovládat tou kličkou vevnitř. Úplně super věc, jako. Tady taky plno lidí neví, jako na co to úplně je. Tady logo Electrolux, takže to napovídá, že je to výdech lednice. Tady potom je větrání do toho. Tohle je nějaký hrozně velký problém sehnat, protože už je to vyřezaný tady na ten rozměr. Tady už to jde vidět, jak to zase praská. Už jsem to opravoval, ale prostě to je nekonečný příběh. To samý tady dole. A tohle je teda, jako aby tam šel k té lednice jako vzduch. Takže to, když kempujete, tak to sundáte a měl by tam luftovat jako vzduch, no, čerstvý. Tady potom je přípojka do kempu, kterou jsem nikdy v životě nepoužil, protože máme na střeše ten panel solární, těch 150 W a vždycky nám to stačilo na ty dvě baterky. Takže jsme si vystačili na dva dny úplně v pohodě. Tady potom je vejfuk vlastně od toho topení. Takže od trumy. To nevím, jaký kód truma to je, nebo jaký model, to vám úplně neřeknu. To možná tam napíšu třeba, protože to dohledáme. Tam mám od něho manuál taky ještě originál, takže to potom takhle jinak. Jsme to skoro obešli celý, tady je potom úložný prostor, když si vylezeš tady takhle. Tak nikdy jsem tam nic nedal třeba, ale je tam úložný prostor. Že to je takový jako zvláštní. On třeba na bagáž nebo tak. Jinak hodně jsem si užil tady s těma lemama, s těma atlasama. Na každé straně jsou jiný, vzadu jsou tuším větší a vzadu jsou menší. A ono to tady dělá takovýhle bordel, jakože to dře prostě to kolo, no. Takže to bude muset tyhle uhnout. Takže já nevím vůbec, kde jsme skončili, protože jsme byli vyrušeni pánem asi z lesů ČR, protože tady nemáme co dělat. Asi nejspíš, ale nechal nás to dotočit, takže bych se vrátil k těm kolům. Tohle jsou lemy Atlas. Ono tady, když se jako koukne, tak to normálně vydírá tu gumu, jo. Tady už normálně to je to, jak to pracuje. Furt se k tomu nemůžu dopídit a oni se hlavně odtrhávají. To si můžu ukázat tam vzadu nebo na druhé straně. Jinak dělal jsem červený vlastně ty rávky. To jsem tenkrát barvil štětce normálně alkytonem. Úplně to stačí, úplně v pohodě, že jo. Poklice, ty jsem taky scháněl, s ním jsem se taky užil. Nelehký boj jako, nebo nelehký úkol jako sehnat nesežraný jako chromový poklice. Takže opravdu, kdo sleduje jako ten kanál delší dobu, tak určitě ví, jak jsem se s tím trápil, jak jsem to dával dolů celý a tak. A můžu si ukázat ještě na druhé straně ty atlasy teda. Kde to bylo? Tady. Takže takhle se to trhá. A to je, já jsem zlikvidoval za tu dobu už 3 sady. A furt nevím, co dělám špatně, jako, nebo jak je ta guma asi vysoká, tak prostě to pracuje a je to na prd, no. Takže tohle by bylo asi všechno pro tohle video. My pojedeme, aby jsme neměli průser a děkuju Láďovi tady, že to se mnou natočil. A příště teda dáme asi další auto. A nebo třeba auto někoho z vás. Takže mějte se hezky, sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, všude možné, když to znáte. Ahoj.